Já jsem teďka ukázal modulaci Teslova transformátoru, nefunguje to nijak dobře, ale můžeme vidět, že výboj aspoň nějak částečně hraje. Mi jde o amplitudovou modulaci, což znamená, že se mění výkon oscilátoru a ukážeme si, jak to funguje. Jako zdroj analogového signálu slouží telefon, který přes sluchátkový výstup jack 3,5 mm pouští signál do zesilovače, který je stíněný touto krabicí kovovou. A ze zesilovače je poté přes oddělovací transformátor signál pouštěný do tohoto zapojení s MOSFET transistorem, které je mezi záporným polem zdroje a katodou elektronky. A při vyvíraní MOSFETu pomocí audiosignálu se mění výkon oscilátoru. Mohli jsme slyšet všelijaké pískání, vrčení a takové nehezké věci. To je způsobeno hlavně tím, že to i přes stínění určitým způsobem kmitá a signál z výstupu se dostává zpátky na vstup, takže nějaká nechtěná zpětná vazba tam je. A dále je v signálu slyšet vrčení, které je způsobené nekvalitním jednocestním usměrněním. Jako zdroj je vysokonapěťový transformátor a ten je usměrněný jenom jednou diodou a v samotném zeslově transformátoru jsou dva kondenzátory, každý jeden mikrofarad, a protože nestačili, tak jsem tady přidal ještě další dva, takže celkem je zde vyhlazovací kapacita 4 mikrofarady, ale ani to úplně nestačí. Možná jste si všimli, že tady mám nalepenou pásku, která tady nikdy předtím nebyla. Je to proto, že hlavní napájecí transformátor se při experimentech strašně přehrýval, takže jsem tady dal větráček, který tady neuvěřitelně hučí celou dobu, a aby vzduch z větráčku proudil tudyma kudyma chci a nevycházel hnedka tady, kde je ta páska, tak jsem tam dal pásku a tím donutím vzduch jít přes celou krabici a efektivně ji tak chladit vnitřní zapojení. Uvnitř jsou vlastně tři transformátory, jeden pro žhavení elektronky, jeden napájecí, to je ten transformátor v mikrovlnky, o kterém jsem mluvil v předchozích dvou videích, a dále je zde transformátor, který má jenom asi 10 V a ten jednak napájí tento ventilátor, ale to není jeho hlavní účel. Jeho hlavním účelem je spínání žhavení a napájení, k čemuž slouží tady tyto dva výstupy, což jsou zdířky pro banány. Já znám teďka napojené krokosvorky. Funguje to tak, že uvnitř jsou dvě relé a zde je pak vyveden kladný pol zdroje a v každém z relé je zapojený záporný pol zdroje, a takže tady mám poté druhý výstup cívky. To znamená, že když kladný pol zdroje připojím na výstup cívky prvního relé, tak se rozjede žhavení elektronky. To teďka mám propojené, protože žhavení pořád jede. A v okamžiku, kdy kladný pol zdroje přivedu i na vstup druhé cívky relé, tak se otevře i toto relé a sepne se napájení. Regulaci provádím tímto triakovým regulátorem. Ten už jste mohli vidět ve více mých videích taky. Ještě bych chtěl říct, že toto zapojení je podle Daninkova webu. Použití MOSFETu na 200 V nevypadá příliš důvěryhodně, ale měřil jsem úbytek na něm a skutečně to nepřesáhlo asi nějakých 70 V, takže je to v pohodě. Jak můžete vidět ve schématu na stránkách, odkaz je v popisu videa, tak je zde určitá zpětná vazba, která MOSFET řídí takovým způsobem, že se přivírá podle potřeby a reguluje tak napětí mezi vývody drain a source, takže opravdu, jak jsem říkal, v mém případě nikdy napětí nepřesáhlo 70 V, měřil jsem to multimetrem, abych si dokázal včas všimnout toho, že MOSFET přetěžuju, ale tak se nestalo.